Takže jo, já jsem máme tady další video z tady toho non-prime Road to Global Elite. No a dneska budu rád, že dáme u tady toho videa třeba 200 lajků. Protože docela hypujete tady tu sérii, tak vy může vyhypovat ještě víc přece, ne? A když jestli nemáte odběr, tak budu rád, když dáte samozřejmě odběr. Děkuji moc Jozívkovi, asi bych řekl, že jo. Opět děkuji Rainovi, Dustymu, opět Frekovi moc děkuji. Zase Rainovi a Masterovi, díky moc, kdo ještě nedal sub, tak určitě dejte a budu rád, že taky dáte like u tady toho videa. Jsme tady na kešce, máme MG2, uvidíme, jestli někdo bude cheatovat nebo ne. Jo. A srdíčko se tam GV už nedávaj. Ok, abych se přesně takový nepřijde, že cheatuju. Iskar, nice. GG guys. Tak hrozně nějakou mladou ruskou tady, ty vole, na Ačku, to budu nervózní, ty vole. Nice, to se to bylo dobře. Both main. Ty vole, rozjeli, ty ve, tenhle guy, ok, bacha na něj. Tenhle dal prefire mi přišlo. Tenhle guy cheatuje, tenhle guy cheatuje. Ježiši. Nice, good job. I level 7 face it. Ne! A why luck na půl hodině, asi použij ten smoke. Ach jo. Ty ve, ale extrémní lagy mám jakože. Side. Nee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 e
Kdo? To je asi od nás druhý. Ne, já jsem byl hrozně random, jsem ho zabíjel, jsem ho... Vidíte, kdyby byla komunikace, tak bychom mohli s tím týchko píknout najednou, že bychom si řekli a pak bychom to dali. Jako já bych tam fakt rozstýl, kdyby on tam baitnul hezky. Vole, tenhle guy určitě nečítuje, podle mě. Ten od nás druhý má 0-0-5. Jako mohl to trošku čekat, že bude tam vpravo a... Sorry, team. OK, ten guy buď zapnul nebo něco jako. Ne, mi to bylo jasné, že tam vyjde, ale tak... Co dělají tyhle, ty vole, ten guy s wallhackem, ale má bombu. Že teoreticky má šanci, no. Prosím si koukat do té země, mi to úplně irituje. OK, tak to by to normální člověk 100% nezahrál, ale... Fair enough, prostě, ty vole. Aha, OK. Jo, tenhle určitě cheatuje. Ten 100% cheatuje. Tenhle guy prostě nic nedělá v té hře. OK, no bohužel proti nám zase cheater v našem týmu, taky cheater, ty vole. Fak, já jsem nepodržel na začátku, já jsem to posral, to bylo fakt debilně. To takhle jsem měl, to je painful. Jop.
Dobrý je, že od nás odešel ten zelený, co nic nehrá, a od nich odešel ten týpek, co mi přišel dost podezřelej, takže ten pokud se nenapojí zpátky a bude to 4v4 takhle do konce hry, tak to je velice přínosný pro nás a mohli bychom to ještě vyhrát. He's dead, he's dead. Teď prostě by měli jít Ačko. Koukejte na ty šašky. He's heaven. City now. Tenhle guy cheatuje, to bylo vidět, teď to bylo vidět, tenhle guy cheatuje taky. Takže tři gávy a cheatuju. Ty jak jsem to poznal? Jo, přesně, že teď se mu to hejbe. To nejde s ním hejbat, pokud nemáte cheat, že? Je to tak, cheatři, řekněte mi. Aha, OK. Tak tenhle guy mi poslal něco random. Jo, vidíte, je to prostě jak Amy, jak je to vidět. Tohle bylo jasné. A jako tenhle má nějaký, tenhle jako už takový trošku, takový jako, ne semi rage, ale tak jako čtvrt rage. No. A proč zabije mě? Spawn. Half HP. Oh, si vole. A tak uvidíme, teď to je v podstatě o tom, jaký cheater bude snadnější, no. Aby se přiznal, jak je to skoro každá tady ta hra, no. Taky se mi nejlíbí, že prostě, když jste začali dřív, tak prostě v té hře fakt všichni byli komunik, jako třeba před, jenom 16, tak v té hře byli všichni komunikativní, jo. Když tam vyloženě třeba byli lidi, co prostě přišli třeba jenom tak popovídat, prostě, jo. Ale no tak, on je tak rychlej tam. OK, no. Tenhle je jako... Oh my. Debil. Ten guy, ten bunny hop, jak to hází, ty vole, to je hrozný. Yeah. Dobrý. Já ale mám plenty, takže plentu jako normální dude, ty vole. A! To jsem misnul úplně extrémně. Je to fakt největší pain. Fakt tady hrát, prostě hvh, nic stejně neuděláte. Ještě tomu ta hra trvá strašně dlouho, protože to bude 16-14 něco takového. A pak prohrajem 16-14, že to ani nebude ta výhra, tak to by mě docela nasral, abych se přiznal, no, takže doufám, že ať už cokoliv, ať klidně ten náš začne už prostě rageovat, ale to kurva až vyhrajeme aspoň. Jo, on je tam teprv, já nevím prostě, já jsem se, že už popošel dál. Nice, what the fuck, ten guy zabil. Já jsem to fakt posral, dobrý. Jo, on je tady. Já jsem myslel, že bude... tak ukáž, jak ten guy nečítuje. Tyve, to nejde. I on rage. Jo. Ach jo, to už tady úplně mimo, to je jaké UK guy se sadím prostě.
se prostě vůbec neví WhatsApp a ukáž o Rage, on. A musím si jako Rage jakože naštvaný, což já taky teda. Já teda musím si taky Rage, anebo... Yes! Let's go! Tak přece snad vyhrajem, ty vole. V podstatě ono, když zabije toho cheater, tak je problém, že tam je pořád ten bot a on může říct toho bota, že jo, ten cheater. Takže jinými slovy, to není tak, že když zabijem toho cheatera, že to je v chill, no. To je ten problém. Ne, ale chci kill aspoň nějaké, ještě se zlepšit trošku, KD bych chtěl. Když teda, prostě mě stačí, aby se bylo toho cheatera a prostě je to fakt pohodová hra. Oh no. Tyve, to se nedalo nic udělat, jo dobrý, toho bota má tam, ne. Co dělá, ten úplně mimo. Ne, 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 don't peek prostě. Dobře, dobře, dobře. Hezky, chloplet. Když cheatuje, nebo já nevím, tenhle ne, ten jako, má tam nějaký pomoc a jim, podle mě. Ty vole, ale no tak. Ty vole, jsou mid. Tak to je v prdele. Já ani nevím odkud, jestli to je... To byl nejrychlejší check prostě, to jsem kdy udělal. A jsem v píči, ty vole. To nejde, to se nejde nic proti tomu dělat, já myslím, že třeba počká. Jako na blízko, že bych mu dal random hlavu za blízko, ale... Yes! Yes! Aspoň že tak, aspoň že kurva tak, aspoň že to je fucking remíza, ty vole, a ne skurvená prohra, ty vole. Aspoň že kurva tak, ty vole. No, že ode mě samozřejmě nic moc, co jsem měl dělat proti prostě tý koji, co... To bylo jako rage, v podstatě byl semi rage jako jo, ale, nebo možná i rage už v nějakých chvílích jo, prostě. Takže tak no, takže mi určitě jdete vědět, jestli třeba někdo psal, že na tom, že taky tady začal učet, jestli taky takhle potkáte hodně cheatery, no a snad tam ten globál někde jednou hodíme. Případně prostě budeme se nagranit prime a pak to tam hodit. Uvidíme, mějte se a čau čau.